Já jsem k vám přijel na pozvání, jako překvapení. A nečekal jsem takovou účast. A sice možná nevypadám jako pouze, měl bych, možná, že tohleto se moc nehodí, já se zkusím trošku připravit. Jsem trošku nepřipraven.
Mám se tak. Víte co, kluci, běžte z druhé strany. Já mám tady papíry, obyčejný papír, že jo? Jo. No. A jste udělal takový pichtýř. Tak. Tu bankovku takhle složím. Tak. Složím do toho pichtýře. Uděláme jednu věc. Já ten striktý. Tak. Teď mě je zajímalo. Myslíte, že jsem tu bankovku opravdu spálil? Já jsem jí totiž zapekl. Se nebojí vody, že jo? No, dobře. A ještě kotrná. Výborně. Já jak se jmenuješ? Kristýnko, já tě teď poprosím. Prosím tě, podrž ty kreninky takhle. Ale nesměj se.
nevlíješ. Prosím tě, jít si ten kelímek pořádně takhle do ruky. Zvedni si ho na hlavu, pojď sem blíž. Pojď sem blíž. Pojď, tady. Tak. Zvedneš ten kelímek takhle na hlavu. Jo. A budeme se otáčet. Jo. Ty se budeš otáčet tam na tu stranu. Takhle. Jo. Já se budu otáčet tady na tu stranu. Na druhou stranu se budu otáčet. Jo. Budeme se otáčet strašně moc pomalu. A až se dotočíme, tak tobě i mě ta voda v tom tréninku zmizí, jo? Jo, cože? Takže, pomaleč se budeme otáčet. Pomaličku se otáčíme, pomaličku se otáčíme. Pomaličku. Až to bych byl. Tak dobrý, stačí, stačí, stačí jednou. Tak. Tak, dej si to na hlavu. A napřed to otočíme. Ty na sebe a já na tebe, teda na sebe. Jo? Zvedni si ten kelímek, vidíš? Dej si ho na tu lavičku. A napřed to otočíme, jo? Raz. Dva. Tři. Dobrovolný hasič. Mám tady takový papírek. Cože? Co to je za papírek? Já tady zapálím svíčku. Tak.
tady čtyři karty, čtyři mince. Já vám teď ukážu jednu věc. Jo. Takže. Já ty mince takhle přitáhnu. Tak. Teď se dívejte. Nezvyklý takový nízký skloky. Tak. Tak. Já vám teď ukážu, jak se mince dokážu přemístit. Já tu karovou dvojku taky zničím.
Jelínko. Pak tu kartu schováme celou v ústech a nastavíš takhle dlaň, ano. Tak. Dlaň. Jako v pusince. Tak. Cítila jsi něco? Už ji můžeš vydat. Cítila jsi něco? Ne. Podívej se, co se stalo. Co? Rozbalil. Nikdo tam není podepsaný asi. Počkej, oni si ji vyměnili. Oni si ji vyměnili. Teď bych potřeboval nějaký dva dobrovolní. Počkat. Ale ještě nevím, co potřebuju. Ale potřebuju, aby jeden z těch dobrovolníků uměl dobře míchat karty. Vyberte si jakoukoliv kartu. Tak, výborně. Já se otočím. Vy to ukážete ostatním. Tak. No, zase schovat. Určitě každý z vás zná
si vybere nějakého dobrovolníka, ten si vybere nějakou partu, jo. Pak ji vrátí zpátky do balíčku a kouzelník tu kartu najde. Tak, ty už to máš zamíchaný. A ten kouzelník tu kartu najde. Jo. Tady to budeme dělat trošku jinak, tady budeme hledat dvě karty. Takže. Vezmeš pár karet. A můžeš se to do toho kytýku. To je úplně jedno kolik. Může to být náhodný počet. Všimu tam všichni. A aby to bylo opravdu fér, jo, tak si ty balíčky takhle prohodíme. No a míchej. No, protože každý si myslí, že kouzelník si hlídá své karty. Bye.
Vyber si jakoukoliv datu. Třeba tu. Tak, ukáž to ostatní. No. Dobrý? Jo. Tak. Já si uvedu. Ten balíček trošku promítám. A ještě ne. Tak. Prosím tě. Je to tato karta? Ne. Tato karta to není? Ne. Tak já něco zkusím. Mám tady takovýhle futrálek. Je vidět, že to nic není. Jo. Já tu srdcovou dvojku strčím do toho futrálku, do toho rámečku. Takže říkali jsme si, že to tahle ta karta není. Jo. Ne. To není ta karta, že? Tak, já vám něco ukážu teď. Já se napiju. Jo. Já to.
bychom to kouzlo udělali ještě jednou, ale uděláme to trošku obtížněji. Vezmeme celý balíček. Jo. A teď bych potřeboval, že by nějaký možná taky nějaký rozpláka. To je obtížnější. Teď to uděláme trošku jinak, protože jak jste viděli sami, tak ukážu číst myšlenky. Teď si vyberete kartu, ale nebudete ji nikomu ukazovat, nebudete se na ní poutat. Jak ji vytáhnete? Hned ji položíte obrázkem tady na stěle. Potom se lezve. Na něco zeptat? Ty Šimo, ne. No, vyberte si jako kontaktu. Mám na tebe schodit, že jdu. Tak. Tak, teď mám se vás zeptat. Co? Vy teda netušíte, nedokázala byste odhadnout, co to je za kartu. Já se vás teď zeptám, máte dobrou paměť? A dokážete si se pamatovat třeba několik věcí naraz? Tak ticho. Ne. Podívejte se, já když vám tady takhle rozdám ty karty. Ukázala byste s touhle toho, jo, poznat, která karta je tady. Nosí. Protože poněvadž samozřejmě nemůže tušit, co tam je za kartu, jo, nemůže jí to přečíst mysli. Vy byste si typla? Že si s ním budou hrát schovávanou, jo, ale že
jako poslední, jako nejmenší, bude pítat. Pak pořád by nic netuše. Tak si říkalo, dobře. Tak se otočilo, pšticho. Tak se otočilo. Tak se otočilo, začalo pikat a kocouři nalenili, jo, polapili ho a dali ho do takovéhle klece. Ne, na druhou stranu. Tak. Luci. Tam až to
to nejde, že? Jde to? Ještě? Ne. Tak si uprosím tě povol, tak si mě vypozíš. Povol se. Prosím tě. Ještě. Wow, ty nejde vůbec. A víte. Podívejte se.